Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u pořadu speciál, který bude věnován situaci ve Spojených státech amerických a analýzám týkajícím se nadcházejících voleb. Já vám přeji příjemný poslech a začneme článkem, který vyšel dnes na Zvědavci. Nová úvaha nad prezidentskými volbami v USA. Článek napsal The Saker. Na začátku července jsem napsal článek s názvem Záleží vůbec na příštích prezidentských volbách? V němž jsem uvedl, že hlasování v příštích volbách, kdo bude další loutkou v Bílém domě, se bude rovnat tomu, jako kdybyste hlasovali pro nového kapitána potápějícího se Titaniku. Uvedl jsem tři konkrétní důvody, proč se domnívám, že příští volby budou celkem dosti nepodstatné. Za prvé, americký systém je zmanipulovaný tak, aby dal veškerou moc menšinám a zcela ignoroval vůli lidu. Za druhé, volba mezi demokratickými republikány a republikánskými demokraty není vůbec žádnou volbou. Za třetí, systémová krize USA je příliš hluboká na to, aby ji ovlivnil ten, kdo bude v Bílém domě u moci. Nyní jsem znovu zvážil své stanovisko a uvědomil jsem si, že se mýlím, protože mi uniklo něco důležitého. Za posledních pár měsíců se toho hodně stalo, takže jsem nyní dospěl k závěru, že zatímco volba kapitána nebude mít žádný vliv na potápějící se Titanic, může to znamenat obrovský rozdíl pro ty pasažéry, kteří jsou ohrožováni skupinou naprosto zdivočelých pasažérů. Jinými slovy, přestože se stále domnívám, že příští volby toho moc nezmění pro zbytek planety, úpadek impéria bude pokračovat, postupně začíná být zřejmé, že pro USA se rozdíl mezi oběma stranami stává velmi skutečným. Proč? Budou to pravděpodobně první prezidentské volby v dějinách USA, při nichž nebude výběr mezi dvěma politickými programy nebo dvěma politickými osobnostmi, ale půjde o jasnou a dvojitou volbu mezi zákonem a pořádkem a úplným chaosem. Nyní je zřejmé, že demokraté podporují výtržnické bandy a že v těchto vzbouřených davech vidí způsob, jak porazit Trumpa. Je také zcela evidentní, že se nejedná o otázku bílý versus černí. Téměř na všech záběrech se skupinami výtržníků je velké procento bělochů, někdy dokonce většina bělochů, zejména mezi nejagresivnějšími a nejnásilnějšími výtržníky. V závorce skutečnost, že tito běloši dostávají pravidelně nakládačku od řádících černochů, kteří loví bílé, zřejmě tyto lidi neodrazuje. Je pravda, že se obě strany navzájem obvinují z rozdělení země a vytváření podmínek pro občanskou válku, ale jakékoliv objektivní a na skutečnosti založené hodnocení toho, co se děje, ukazuje, že demokraté naprosto propadli ideologii Black Lives Matter / Antifa, což není žádné překvapení, protože tato ideologie je v první řadě čistým produktem demokratického pseudoliberálního světonázoru. Ano, demokratičtí republikáni a republikánští demokraté nejsou nic jiného než dvě frakce té stejné strany peněz, ale zvolení Trumpa v roce 2016 a čtyři další roky intenzivních štvavých snah o delegitimizaci Trumpa vyústily v politické klima, v němž na jedné straně máme zhruba to, co bych nazval Trumpovou stranou, což není stejné jako republikánská strana, a ubožáky, kteří objektivně hájí zákon a pořádek. Na druhé straně máme demokraty,
některé republikány, velké korporace a výtržnické bandy BLM / Antifa. Ti všichni nyní objektivně hájí anarchii, chaos a nahodilé násilí. Nám postačí jednoduché rozdělení, které už dávno známe, a sice globalisté nebo globální elity, jejich škádrem je Donald Trump, no a na druhé straně americké státní elity. Ale velmi dobře pan Saker vidí to, že nelze rozdělovat ty skupiny nyní těch lidí, kteří stojí proti sobě čistě na demokraty a republikány. Vždy jsem kritizoval anglosionistické impérium a samotné USA za jejich mesiášskou a rasistickou ideologii a souhlasím s tím, že USA ve svých krátkých dějinách pravděpodobně prolili více nevinné krve než kterýkoliv jiný režim v historii. Přesto se ale domnívám, že v dějinách USA se také odehrálo mnoho skutečně dobrých věcí, z nichž by si ostatní země měly vzít příklad, což mnohé země dělají. Mám na mysli takové věci, jako je ústava USA, listina základních lidských práv a svobod, duch samostatnosti a nezávislosti, silná pracovní morálka, nesmírná kreativita lidí v USA a jejich láska ke své zemi. Nyní je jasné, že demokraté nenalézají na USA ani na dějinách této země nic dobrého. Proto ta jejich podpora svévolného a upřímně řečeno barbarského ničení historických soch nebo komický názor, že Spojené státy původně vytvořili černí otroci a že moderní běloši nějakým způsobem nesou vinu za to, co udělali jejich předkové, včetně bělochů, kteří nemají mezi svými předky žádné otrokáře. Putin jednou řekl, že nemá vůbec žádný problém s jakoukoliv opozicí vůči ruské vládě, ale že kategoricky odmítá opozici vůči Rusku samotnému. Většina nesystémové opozice v Rusku je hluboce rusofobní. Spatřuji přesně to samé v USA. Gengy demokratů / BLM / Antify jsou zaměřené zcela proti USA, a to nikoli ze správ důvodů. Je zřejmé, že tito lidé jsou motivováni čirou nenávistí a kde je nenávist, vždy přijde násilí. Myslet si, že pokud se tito lidé dostanou k moci, násilí zmizí, je nesmírně naivní. Lidé, kteří se dostanou k moci násilím, vždy vládnou pomocí násilí. Během několika posledních desetiletí vládnoucí elity USA doslova vykuchaly ústavu pomocí milionu legislativních a regulačních škrtů. Osobně mohu potvrdit, že země, kde jsem v letech 1986 až 1991 absolvoval vysokoškolské vzdělání, byla naprosto jiná než ta, ve které žiju nyní. Před 30 lety existovala v USA skutečná ideologická svoboda a pluralismus a rozdíly v názorech, byť velmi hluboké, byly považovány za normální. Nyní byl zaveden politický aparát, zejména na federální úrovni, který potřebují k tomu, aby zatočili s v uvozovkách ubožáky. Pokud nyní uplatníme měřítko motivu prostředků a příležitostí, můžeme pouze dojít k závěru, že demokraté / BLM / Antifa mají motiv a zajisté budou mít i prostředky a příležitost, pokud se Biden dostane do Bílého domu. Kromě toho hlavní mediální korporace podnikají rázná opatření proti Trumpovým příznivcům a dokonce i proti samotnému prezidentu Trumpovi. Jemuž Twitter nyní hrozí cenzurou, pokud prohlásí, že vyhrál.
YouTube finančně znevýhodňuje vysílací kanály v uvozovkách ubožáků a také jim zhoršuje pozice ve vyhledávači. Google dělá totéž. Pro prezidenta, který se velmi spoléhá na krátké zprávy své podporovatelské základně, je to vážné ohrožení. Paul Craig Roberts byl jedním z těch, kteří nás varovali, že rasismus proti bílým je skutečný a že Spojeným státům a jejich ústavě zbývají 2 měsíce. Domnívám se, že pokud jde o to první, tak má nepochybně pravdu a že bychom měli dbát jeho varování ohledně toho, co může brzy nastat. Také v podstatě souhlasím s těmi, kteří nás varují, že násilí bude následovat bez ohledu na to, kdo vyhraje volby. Někteří zcela jasně plánují převrat proti Trumpovi, pokud by se měl prohlásit za vítěze, ale nejen to. Věci nyní zašly tak daleko, že předsednictvo sboru náčelníků štábu JCS muselo učinit oficiální prohlášení, že americká armáda nebude hrát ve volbách žádnou roli. A konečně, přestože souhlasím s tím, že Florida není až tak úplně typický stát, spatřuji mnoho známek toho, že je třeba hájit ústavu vůči všem nepřátelům, zahraničním a domácím, přičemž je kladen důraz na slovo domácí. Je tohle to pověstné v uvozovkách psaní na zeď? Podtitulek závěr. Impérium umírá a nic ho nemůže zachránit. Věci zašly příliš daleko, už se nikdy nevrátí ty staré špatné časy americké světové nadvlády. Kromě toho velmi pochybuji o tom, že by Trump nebo jeho příznivci dokázali úspěšně porazit demokraty /BLM/Antifu. Tak tady zásadně s panem Sejkrem nesouhlasím. Myslím si, že Donald Trump jednoznačně vyhraje, už vyhrál, ale daleko složitější otázkou je, co potom, protože se proslýchá, že Joe Biden jeho vítězství neuzná, dokonce ho k tomu vybídla Hillary Clintonová, takže v tuto chvíli to vypadá tak, že ať vyhraje kterákoliv ze stran, tak ta druhá neuzná vítězství ve volbách. V tom je také ta situace tak strašně složitá, protože to znamená pat a v takovém případě by se skutečně mohl rozhořet konflikt. Nicméně Donald Trump a jeho tým je si toho dozajista vědom, takže určitě mají nějaké opatření nebo nějaká opatření připravená, co dělat v takovém případě. Pokračujeme v článku. V uvozovkách pouhé vítězství ve volbách nebude stačit, i kdyby to bylo drtivé vítězství a Trump by získal naprostou většinu hlasů. Již víme, že demokraté /BLM/Antifa nebudou nikdy akceptovat Trumpovo vítězství, ať bude jakkoliv velké. Tak pan Sejkr říká totéž, co já, tak se omlouvám, že jsem do toho vstoupila. Rovněž mám podezření, že rok 2020 se bude dramaticky lišit od voleb 2000, kdy proti sobě stály Gore a Bush a kdy se o výsledku rozhodlo na základě konsenzu vládnoucích elit. Tentokrát je nenávist příliš hluboká a strany nebudou vyjednávat o kompromisu. Jenom podotknu, že ještě více než o nenávist jde o to udržet si moc. Protože bez toho, aby si bažiny udržely moc, nebudou schopny dále vydírat celý svět a vést ten způsob života, na který byly zvyklé. To je jedna věc. A druhá věc je ta, že jakmile Trump vyhraje a upevní svoji moc, teď ty poslední 4 roky bojoval hlavně s bažinou a stačil udělat jenom některé kroky z těch, které je potřeba udělat v USA, tak bažiny budou velmi blízko, nebo jejich představitelé mnozí budou velmi blízko tomu,
že budou nuceni nést následky svých činů. Mělo by skutečně dojít k zatýkání, k vyšetřování a tak dále. A to se netýká jenom zástupců bažin v USA, ale týká se to takzvaných podpindosníků, kteří operují po celém světě. Takže bažinám jde skutečně úplně, ale úplně o všechno. Pokračujeme v článku. V roce 2016 jsem doporučoval hlasování pro Trumpa, a to z jediného a závažného důvodu. Hluboce jsem byl přesvědčen o tom, že Hillary by zahájila válku proti Sýrii a téměř okamžitě také proti Rusku. Demokraté opět straší takovou válkou, pokud se dostanou do Bílého domu. Pokud jde o Trumpa, navzdory všem jeho megalomanským hrozbám a pár zcela neúčinným raketovým útokům na Sýrii, nezačal žádnou novou válku. Mimochodem, kdy naposledy se stalo, že by americký prezident nezahájil válku během svého působení ve funkci? Faktem je, že Trumpovo vítězství v roce 2016 poskytlo Rusku čas na dokončení příprav na zásah proti agresi nebo dokonce na totální válku, do níž by USA mohly Rusko vtáhnout. Absence jakékoliv reakce USA na lednové odvetné útoky íránských raket proti americkým základnám v Iráku je známkou toho, že velitelé americké armády nemají žaludek na válku proti Íránu, natož proti Číně nebo dokonce Rusku. Teď už je příliš pozdě. Rusko je připraveno na všechno, zatímco USA nikoli. Také ztrácejí zdroje. Bažiny významně ztrácejí zdroje a Donald Trump dělá všechno proto, aby tomu tak bylo. Vezměte si to, už přišli o zdroje z břidlicové ropy, už přišli částečně o zdroje z drog, z celé té drogové mašinérie. A teď se významně kýve židle pod farmaceutickým průmyslem. Prozatím sice Evropská unie už zaplatila obrovské výpalné na zálohách na vakcínu AstraZeneca, ale ta evidentně není schopná alespoň předstírat, že ta vakcína má nějakou šanci na to, aby prošla klinickými testy. Takže s bažinami z tohoto hlediska je to velice, velice nahnuté. K tomu Rusko vakcínu má a nabízí ji dokonce i zdarma, tedy prozatím pouze pro členy OSN. Nicméně lze předpokládat, že ta ruská vakcína bude za velmi rozumné peníze. A to je i v zájmu globálního prediktora, který potřebuje bažiny odstavit od moci, aby jim byly zrušeny všechny penězotoky, protože jakmile nebudou mít peníze, nebudou akceschopní. A potom už je vyhráno samozřejmě. Pokračujeme. Četli jsme, že Rusko je připraveno na všechno, zatímco USA nikoli. Trump dopřál planetě 4 další roky, aby se připravila na válku a největší protivníci USA využili tento čas ve svůj prospěch. Pokud jde o bývalého světového hegemona, ten se nedokáže postavit ani Venezuele. To je sice asi v určitém smyslu pravda, ale na druhé straně jsou zde jaderné zbraně a myslím si, že pořád není zažehnáno nebezpečí, že nějaký šílenec, přívrženec Clintonové a spolu nějaký ten knoflík zmáčkne. Jinak bažiny jsou poměrně dost vyčerpané ekonomicky i jinak, takže vedení nějaké větší války asi opravdu nepřipadá v úvahu, ačkoliv se stále chrastí zbraněmi a tady v Evropě to například vypadá, jako kdyby se chystali tu válku spustit zítra. Pokračujeme.
Uvnitř USA se však odehrává podivný druh války proti lidu Spojených států. Je to válka, kterou vede velmi nebezpečná směsice ideologů a zločinců, což je toxický recept na většinu revolucí. Zatímco Trump nebo Biden nebudou pro Rusko, Čínu nebo Irán příliš důležití, mohou mít velký význam pro miliony lidí, kteří si zaslouží něco víc než žít pod diktaturou. Ideologickou či skutečnou. Demokratů / BLM / Antify. Stručně pod diktaturou amerických státních elit. USA v roce 2020 mi v mnoha směrech připomínají Rusko v únoru 1917. Vládnoucí třídy byly opilé svými ideologickými dogmaty a nikdy si neuvědomili, že revoluce, kterou si tolik přáli, povede k tomu, že většinu z nich zabije. To je přesně to, co americké vládnoucí třídy dělají. Chovají se jako parazit, který nechápe, že když zabije svého hostitele, zabije také sebe. Zájmy Pelosiové mi velmi připomínají Kerenského, muže, který nejprve zničil tisíciletou ruskou monarchii a poté ji nahradil jakousi zcela nefunkční zednářskou demokracií, která trvala jen 8 měsíců, než se bolševici nakonec chopili moci a obnovili zákon a pořádek, i když krutě nemilosrdným způsobem. Americký politický systém není životaschopný ani napravitelný. Nehledě na to, co bude dál, Spojené státy, tak jak jsme je znali, se zhroutí letos v zimě. Paul Craig Roberts má pravdu. Jediné otázky, které zůstávají, jsou tyto. Co bude sloužit jako náhrada? Jak dlouhý a bolestivý bude přechod na nové USA? Trump v Bílém domě zřejmě nic nezlepší, ale Harrisová, co by viceprezidentka, pokud bude vítězem voleb Biden, všechno mnohem zhorší. Konečně miliony amerických občanů neudělali nic špatného a zaslouží si, aby je policie ochránila před výtržnickými a rabujícími gengy a stejně tak by si miliony Američanů měly uchovat schopnost bránit se, pokud prosazení zákona nebude možné. Existuje dobrý důvod, proč druhý dodatek ústavy následuje hned po prvním dodatku. Oba jsou organicky propojeny. Jestliže budou u moci demokraté / BLM / Antifa, čili americké státní elity, mohou se občané USA s oběma dodatky rozloučit. Stále nevnímám, že by v USA vypukla typická občanská válka. Zjišťuji ale, že po celé zemi propuká mnoho menších lokálních válek. Ano, násilí je v tomto okamžiku nevyhnutelné. Je proto morální povinností každého slušného člověka, aby udělal cokoliv, co je v jeho silách, byť půjde o cokoliv malého a pomohl v uvozovkách ubožákům v boji proti silám chaosu, násilí a tyranie, zejména během nadcházejících let přechodu, který bude pro většinu lidí žijících v USA velmi, velmi těžký. To znamená, že je třeba udělat vše, co je možné, aby se demokraté / BLM / Antifa, čili americké státní elity, nedostali do Bílého domu. A k situaci v USA si přidáme ještě jeden článek z Pravého prostoru od Jindřicha Kulhavého z dneška. Na začátku listopadu se ve Spojených státech bude svým způsobem hrát o budoucnost planety. Jistě, zní to nadneseně, ale pokud se podíváme na chování řady posledních amerických prezidentů a na změny spojené s vládnutím demokratů, musíme považovat Donalda Trumpa za jistý úkaz na americké politické scéně, který se vymyká.
Řada světových médií se po celou dobu jeho pobytu snaží vytvářet dojem, že USA neměly v moderní historii hloupějšího a horšího prezidenta. Tato uměle vytvářená a agresivní propaganda je způsobena tím, že liberální evropská média citují pouze ta americká, která ovládají buď samotní demokraté, nebo jejich příznivci či sponzoři. Trumpova slova jsou často vytrhávána z kontextu a někdy lehce kontroverzní výroky překrucovány či podávány v jiných souvislostech, než v jakých vznikaly. Demokraté se přitom neštítí vůbec, ale opravdu vůbec ničeho, co by jim mohlo pomoci k porážce stávajícího amerického prezidenta v listopadových volbách. Těch důkazů už je skutečně mnoho a lidé žijící v USA se velmi často podivují nad tím, jakým způsobem jsou o dění v USA informováni například Evropané. Donald Trump je po 40 letech prvním americkým prezidentem, který nezačal žádnou válku, neanektoval žádné cizí území a naopak se snažil vrátit domů velkou část vojáků sloužících v zahraničí. Toto tvrzení se může zdát být podivné. Uvědomíme-li si přesuny americké armády k hranicím Ruska, což se týká především severovýchodní Evropy. Nicméně ani tam nedochází k náznakům konfliktů mezi americkou a ruskou armádou. Tady bych jenom podotkla, že armáda je stále ještě pod vlivem neokonů, takže Donald Trump, pokud se chce vyhnout konfliktům jak celosvětovým, tak i u sebe doma, tak musí velice šikovně manévrovat, čehož jsme několikrát byli svědky. Snaha rozmístit vojenské jednotky v Polsku a na Slovensku může být samozřejmě chápána jako agresivní politika vůči Rusku, ale zároveň to lze vnímat jako jistou náhradu americké přítomnosti USA v Evropě pro případ, že by nadále pokulhávala spolupráce s Německem. Navíc Trumpa a Putina spojuje jedna důležitá věc. Tou je odpor proti rozrůstání vlivu Deep State, tedy organizace tvořené nejmocnějšími rodinami světa. Znovu jenom připomenu, že tady se jedná o americké státní elity. Ten Deep State, tam jsou i příslušníci amerických státních elit, těch je určitě velmi mnoho, ale jsou tam i lidé z globálních elit, tedy od globálního prediktora. A to, oč se jedná, já myslím, že vy už to všichni víte, ale přece jenom pro pořádek, je boj mezi globalisty a těmi americkými státními elitami, kde se jedná skutečně o bytí nebo nebytí lidstva a lidské civilizace na planetě Zemi. Americké státní elity jsou ochotny ke všemu, včetně jaderné války, protože se potřebují udržet u moci, aby mohli dále vykrádat Zemi a všechny státy a tak podobně, a nechápou, že tím způsobem, ať už jadernou válkou nebo tím rabováním země, zničí v konečném důsledku i sebe. Toto globální prediktor chápe, proto teď ten úporný boj, kdy prioritním úkolem číslo jedna je odstavit americké státní elity od moci. Čili není úplně přesně pravda to, co autor píše, že Deep State je tvořen nejmocnějšími rodinami světa. Ty nejmocnější rodiny jsou nejmocnější na oko, ale nad nimi nebo za nimi je ještě někdo, kdo toto všechno plánuje, organizuje, takzvaně orchestruje. Ty rodiny, včetně třeba Rothschildů, jsou pouhými loutkami. Také se tomu někdy říká periferie třeba globálního prediktora. Trump na jaře tohoto roku převzal americký Fed, který dosud ovládali Rothschildové.
Putin zabránil této dynastii a Rockefellerům vstup na ruský trh a oba se tak stali úhlavními nepřáteli mocných stojících na straně demokratů v USA a liberálů v Evropě. S tím převzetím Fedu bych byla opatrná. Četla jsem to už vícekrát na některých webech, ale nejsem si jistá, určitě to převzetí není úplné, protože kdyby bylo, tak by asi ty kroky, které činí Donald Trump, přece jenom byly trošku jiné. Ale každopádně ty pokusy o omezení činnosti Fedu, o omezení jejich moci, nebo jak to nazvat, tam jsou a dříve nebo později k tomu převzetí bude muset dojít. Navíc Američané volají po vyšetřování dalšího světového bose, tedy samotného Soroše, za jeho podvratnou činnost jak ve Spojených státech, tak i ve velké části zbytku světa. Ostatně právě on stojí za dalším počinem, tedy za snahou narušit politický život v Maďarsku. Momentální sponzoring médií stojících proti Orbánovi, kterého se účastní u nás velmi aktivní Bakala, poukazuje na spojení těchto dvou. Není to poprvé, kdy právě Bakala vypadá jako prodloužená Sorošova ruka. Rozbíjet demokratické režimy a vydávat je za totalitní, autoritářské či diktátorské je doménou Soroše a tyto praktiky momentálně používá i ve své momentální vlasti. Je známé, že z jeho peněz a z těch, kterými disponují Rothschildové, jsou momentálně podporovány černošské gengy demolující americká města, to s podporou opět dobře financované Antify, kterou chce Trump postavit mimo zákon a sám ji nazývá teroristickou organizací. V Evropě se na jejím provozu podílí jak Soros, tak i Rockefellerové a dokonce i německá vláda. Dění před volbami v USA zužuje několik krizí a lze se ptát, nebyla-li doba covidová jedním z nástrojů sloužících k likvidaci Trumpa. No, baže byla, můžeme si rovnou odpovědět přesně tak, ale nejen. Jak už víme, bájný koronavirus mohl být vypuštěn kdykoliv a načasování je vskutku velmi příznivé tomu, aby na amerického prezidenta bylo možno ukázat jako na neschopného, zvláště když právě on stojí v čele těch, kteří jsou schopni se pustit do boje s dalším členem Deep State a dominantním hráčem na poli vakcinace světa Billem Gatesem, což se nakonec také stalo. Trump také odmítá nadále uznávat nadřazenost Světové zdravotnické organizace WHO a má značnou nechuť podporovat dalšího předraženého giganta OSN. Zároveň vznesl požadavek, aby Spojené státy nenesly tak velkou část nákladů na existenci NATO a naopak ostatní členské státy zvýšily svůj podíl na režii tím, že do pokladny paktu budou odvádět předem dohodnutá 2% HDP, což téměř nikdo nečiní. Přitom právě vliv členů Deep State, využívajících tyto a jim podobné organizace k přebírání světové vlády, je velmi podstatný. Odpor demokratů vůči Trumpovi se stupňuje. Mimo covidu se Amerikou rozšířilo hnutí MeToo, které mělo poškodit řadu významných lidí. Dvousečnost se však ukázala ve chvíli, kdy semlela filmového producenta Epsteina, spojovaného se sexuálními orgiemi, kterých se účastnila řada elit blízkých demokratům a rodině Clintonových, a jejich součástí bylo i zneužívání dětí a mladistvých. Já si myslím, že MeToo spustil asi globální prediktor, protože to zapadá právě do celé té situace jako nástroj na likvidaci amerických státních elit a všech lidí, kteří jsou s nimi spřaženi. Stále více pronikají na veřejnost právě tyto vazby mezi americkými státními elitami, Hollywoodem
satanismus, že tam všude jede a běží a tak dále. Takže to je podle mého názoru práce globálního prediktora. Leda, že by se zase stalo to, co se děje celkem běžně, že bažiny s něčím vyrukují, globální prediktor o tom ví a potom celou tu záležitost, která měla a priori směřovat proti jeho zájmu, převezme pod své vedení a otočí ji zcela proti bažinám. Myslím si, že to je případ i právě covidu, respektive koronaviru, který nejspíš vypustili americké státní elity a globalisté se tomu postavili do čela. Jinak ale ten virus a celá ta pandemie, to plánováno bylo dokonce i globálním prediktorem právě proto, aby to přikrylo procesy, které zatím probíhají a také, aby bylo na co svést obrovskou ekonomickou krizi, která se na nás valí. Pokračujeme v článku. Říkali jsme tedy, že mimo covidu se Amerikou rozšířilo hnutí mýtů, které mělo poškodit řadu významných lidí. Dvousečnost se však ukázala ve chvíli, kdy semlela filmového producenta Epsteina, spojovaného se sexuálními orgiemi, kterých se účastnila řada elit blízkých demokratům a rodině Clintonových a jejich součástí bylo i zneužívání dětí a mladistvých. Což zasáhlo i britskou královskou rodinu. Přišlo na řadu řádění a rabování členy hnutí Black Lives Matter. Jenom ještě dodám tady k těm takzvaným elitám a ke všem těm hollywoodským, jak je nazvat, no, hvězdám a vůbec bažinám tedy jako celku, že jakmile Donald Trump vyhraje, tak jeho pozice bude velmi silná a oni skutečně hrají úplně o všechno, protože všichni očekáváme, že potom už se začne zatýkat a vyšetřovat. Možná, že už jsem to dneska říkala, ale to je opravdu velice důležitý aspekt celé té situace a celého toho boje. Přišlo na řadu řádění a rabování členy hnutí BLM. I to se stalo nakonec velmi oboustranně nebezpečným, neboť na stranu Trumpa se přidávají všichni, kdo nesouhlasí s likvidací policie, materiálními škodami a ztrátou bezpečí. Je třeba si uvědomit, že černochů je v USA 10%, myslím 13 tedy. A zdaleka ne všichni nenávidí Trumpa. Levicová bojůvka Antifa je i přes mohutné investice do ní složena většinou z mladších a nepříliš inteligentních žoldáků. Větším nebezpečím je liberálně uvažující část mladé generace, která prošla indoktrinací prolezlými univerzitami a část etnických menšin, vůči kterým se Trump v některých případech vymezil. No a momentálně hoří Kalifornie, přičemž žháři pochytaní policií se nepokrytě hlásí k progresivní levici, která je podporovaná demokraty, respektive americkými státními elitami alias bažinami. Jde tak o další útok na Donalda Trumpa a jeho snahu být zvolen prezidentem. Američané stojí na rozcestí a s nimi celý svět. Pokud se Trumpovi podaří udržet v čele Spojených států, bude moci pokračovat v boji proti pokusům Deep State převzít světovou vládu. Ač se o tom nemluví, v USA se jeho podpora zvyšuje a bude důležité uhlídat poctivý průběh voleb. Mnohé lze ovlivnit korespondenčním hlasováním, podobně elektronickým. Volby vyhrává ten, kdo počítá hlasy a lze jen doufat, že toto republikáni nepodcenili. Na podporu Trumpa se koná řada akcí, vista poslední v Bakersfieldu v Kalifornii, které se zúčastnilo několik tisíc lidí. Tak to zas není tak mnoho
na Ameriku několik tisíc lidí. Bude zajímavé sledovat další vývoj a doufejme, že se Trumpovi podaří dokončit to, co začal. Za měsíc a pár dní se bude hrát skutečně o mnohé. Tak to je asi tak zhruba situace ve Spojených státech amerických. Donald Trump, domnívám se snaží ještě posílit své postavení mimo jiné i tím, že stále označuje Čínu jako viníka celé té světové takzvané pandemie, na což Čína pochopitelně odpovídá. Přečtu krátký článek ze Sputniku dnešního. Ministerstvo zahraničí Číny odpovědělo na Trumpova obvinění na zasedání valného shromáždění OSN. Čína vyjádřila protest v souvislosti s prohlášeními prezidenta USA Donalda Trumpa na zasedání valného shromáždění OSN, které se uskutečnilo včera. Americký předák obvinil Peking a WHO z dezinformace o situaci s koronavirem a vyzval OSN, aby pohnala Čínskou lidovou republiku k odpovědnosti. V rozporu s fakty využila bohužel americká strana tribuny OSN k fabrikaci zvěstí, bezdůvodných obvinění a pomlouvání Číny s nepěknými politickými cíly. Čínská strana vyjadřuje rozhodný protest, zdůraznili na čínském ministerstvu. Vztahy mezi Washingtonem a Pekingem zůstávají i nadále napjaté. Obchodní konfrontace pokračuje a zachovávají se rozpory v otázkách o Hongkongu a příčin pandemie. Dříve jsme informovali o tom, že čínské úřady sepisují černý seznam amerických technologických společností. Peking se zatím nerozhodl, kdy ho zveřejní. Oznámil to list The Wall Street Journal s odvoláním na informované osoby. Čínské úřady hodlaly reagovat na opatření USA vůči čínským společnostem. Snažili se přitom vyhnout opatřením, která by byla tvrdší než ta, která podnikl Washington. O záměru Pekingu vytvořit černý seznam bylo poprvé oznámeno v květnu roku 2019, brzy poté, co USA zavedly sankce vůči telekomunikační společnosti Huawei Technologies. Podle informací listu v poslední době speciální mezirezortní skupina v Pekingu urychlila práci na seznamu nespolehlivých organizací. Má to být odpověď Pekingu na seznam čínských společností, na něž mohou USA uvalit sankce. V současné době čínské úřady uvažují o tom, kdy seznam zveřejní. Někteří se domnívají, že je třeba to udělat před prezidentskými volbami. Mnozí v Číně počítají s restartem vztahů s USA v případě vítězství ve volbách Josepha Bidena, podotkl list. Tak to je možné, že někteří v to doufají v Číně. To jsou ti takzvaní komsomolci, což jsou pohůnci amerických státních elit, ale já se domnívám, že jich v Číně už tak mnoho nezbylo, protože aniž my to víme, všechny informace se k nám nedonesou. A samozřejmě i záměrně, tak v té Číně proběhly velké čistky a stejně tak i Americe určitě. Z Ameriky, jak víme, tak byli odborníci čínští odváženi už před časem a to stále probíhá. Je to akce důležitá proto, aby se Čína mohla ujmout té role centra koncentrace řízení. No a ti, kteří jsou v žoldu amerických státních elit, tak jsou zároveň v hledáčku globalistů i těch, kteří pracují pro globálního prediktora v Číně. Takže si myslím, že těch, kteří se třesou na zvolení Bidena, těch takových lidí už v Číně ve vedoucích pozicích moc nebude, ale nějací tam dozajista stále ještě jsou.
Poslední odstavec. Přesto se autoři článku domnívají, že se strategické soupeření mezi oběma velmocemi zachová. Jsou ale oblasti, v nichž budou moci země spolupracovat s Bidenovou administrativou. To se tedy celkem divím, že takový článek vychází na Sputniku, protože to je periodikum globalistů, pokud vím. A ti se snaží všemi možnými prostředky podporovat a udržet u moci Donalda Trumpa, protože jinak by jak pro ně, tak pro svět ta situace byla opravdu velice složitá, ne-li katastrofální. Takže takto nějak se pošťuchují USA s Čínou, což přidává dozajista body Donaldu Trumpovi ve Spojených státech. No a vedle toho také na valném shromáždění OSN vystoupil pan prezident Ruské federace Vladimír Vladimirovič Putin. A ten, jako vždy, dává jenom samé konstruktivní návrhy. My se teď na jeho projev podíváme, ale nejprve si zahrajeme písničku. A ukončíme pořad speciál, který byl přednostně věnován situaci ve Spojených státech amerických, situaci před volbami.